Dobrý den, toto je rychlý video k písemce z 10. ledna, stručný videokomentář, zadání a řešení budete mít v popisku. V prvním příkladě definice derivace funkce jedné proměnné, tak to je klasicky tady tahle limita a tím je definovaná derivace funkce f podle x a ta derivace jako celek, jo, čili celý tady tohle je okamžitá rychlost, jak rychle se mění funkce f v bodě x a interpretace zlomku, který je v definici za limitou, čili slovní interpretace tady tohoto zlomku, tak to je průměrná rychlost, jak rychle se funkce f mění na intervalu od x do x plus h. Tak v dalším příkladě derivace funkcí, tak když derivujeme exponenciální funkci e na ax, tak derivace exponenciální funkce je ta stejná funkce, ale musí se to vynásobit derivací vnitřní složky, to je derivace a krát x, když a je reálné číslo, tak derivace a krát x je a. Když derivujeme tady tento zlomek, tak ten je výhodnější si napsat jako b krát x plus 1 na minus třetí a je to vlastně konstantní násobek mocniné funkce. Konstantní násobek opíšeme, mocninou funkci derivujeme tak, že se ten exponent dá dopředu a o jedničku sníží. V tom Cčku máme zadaný nějaký veličiny a máme dát slovní interpretaci derivace délky podle času. Jo? Čili to je, jak rychle roste délka podle času, v čase a jednotka by mohla být třeba milimetr za rok, nebo obecně jednotka délky lomeno jednotka času. A pomocí konečných diferencí vypočítat derivaci ve čtverce, když vezmeme třeba centrální diferenci, ta je přesnější než dopředná nebo zpětná, tak následující a předchozí bod jsou x rovná se 6 a x rovná se 2. Funkční hodnota se na tom intervalu od 2 do 6 změní z 5 na 8, to znamená, že se zvětší o 3 na intervalu délky 4, 6 minus 2 je 4, to znamená, že ta rychlost bude 3 čtvrtiny. Tak druhý příklad, integrál z 1 čtvrtina e na x to minus 4x od 0 do 1, tak to je celkem jednoduché. Integrál od 0 do 1 z 1 čtvrtina e na x to minus 4x dx určitý, tak konstantní násobek se opíše, exponenciální funkce integrováním se nemění, minus konstantní násobek se opíše, integrál z x je x na druhou lomeno 2 a meze jsou od 0 do 1. No, to znamená, že se dosazuje nejdřív horní mez, to znamená jednička, čili máme 1 čtvrtina krát e na prvou minus 4 krát 1 polovina, to je dvojka, minus, a když dosazujeme dolní mez 0, tak e na 0 to je jednička, čili tady máme 1 čtvrtina krát 1 minus 0, tak to psát ani nemusíme. Bčku veličina udává rychlost a máme vypočítat, kolik vyteče oleje. Tak když máme zadanou rychlost nějakého děje, rychlost vytíkání, tak množství, které vyteče za první 4 hodiny, bude integrál od 0 do 4, ten čas je tady v hodinách, v litrech za hodinu, jo, čili integrujeme rovnou tu funkci 10 minus odmocnina z t dt. Odmocněna z t je vlastně t na jednu polovinu, čili integrál z toho bude t na 3 poloviny lomeno 3 poloviny, to znamená vlastně krát 2 třetiny. Odmocněnou funkci integrujeme tak, že ten exponent se o jedničku zvětší a přidá do jmenovatele. Když jednu polovinu o jedničku zvětšíme, tak máme 3 poloviny a když přidáme do jmenovatele, to znamená dělíme 3 polovinama, tak je to stejné, jak kdyby jsme násobili převrácenou hodnotou. A integrál z konstanty je ta konstanta krát proměnná, přes kterou se integruje. Integrujeme od 0 do 4, to znamená, že dolní mez bude 4, pardon, 0, horní mez 4. Když dosadíme nejdřív horní mez, tak máme 10 krát 4, to je 40, minus 2 třetiny krát 4 na 3 poloviny, to je vlastně 4 na 1 polovinu na třetí, 4 na 1 polovinu odmocněna ze 4, to je 2, 2 na třetí je 8,
tak si to můžete třeba rozepsat. Dolní mezi 10x 0 je 0, 0 na 2 třetiny je 0, čili v té dolní mezi tam se to neuplatní, tam máme minus 0. Tak teď půjdeme na trojku. Definice inverzní matice. Tak matice A na minus první je inverzní k matici A, když tady oba tyhle dva součty A krát A na minus první a A na minus první krát A se rovnají jednotkové matici. A když máme soustavu A krát X rovná se B, tak to X se dá vyjádřit jako A na minus první krát B, čili tímto způsobem vlastně dokážu tu inverzní matici využít k řešení soustavy lineárních rovnic. K tomu Bčku, když násobíme matici krát vektor, tak vlastně děláme lineární kombinace sloupců matice 1, 2, kde koeficienty jsou ty komponenty toho vektoru. No, čili máme 3 krát 2, to je 6, minus 1, to je 5, minus 3, minus 2, to je minus 5. V materiálovém inženýrství se snažíme dosáhnout toho, aby matice, která popisuje materiálové vlastnosti, byla diagonální. To jsme si ukazovali ve cvičeních, že ta diagonalita vznikne, když volíme souřadné osy tak, aby byly ve vlastních směrech. Ukazovali jsme si ve cvičeních, že nejobecnější matice, která má vlastní směry v osách, tak je diagonální matice a zmiňovalo se to ještě hodněkrát na přednášce, je to důležitý, tak věřím, že vám to někde utkvělo v paměti. To znamená, že dosáhnout toho, aby matice, která popisuje ty materiálové vlastnosti, byla diagonální, se dá tak, že osy volíme ve vlastních směrech materiálu, u dřeva třeba konkrétně by to bylo v těch anatomických směrech dřeva. A pro jaké materiály toto zjednodušení vychází automaticky? No tak pro všechny materiály, kde není problém s anizotropií, s tím, jakože podnět a odezva by se lišily směrem. No, potom vlastně je každý směr vlastní a to je u izotropních materiálů. Ke čtverce. Důležitý enzym se současně jedním procesem syntetizuje a jiným procesem rozkládá, tak když si množství toho enzymu označíme X, tak rychlost, jakou se to množství mění, tak to bude derivace x podle času. A tady si napíšeme, jak rychle se ten enzym syntetizuje, minus jak rychle se ten enzym rozkládá. No, co je zadání? Syntéza je konstantní rychlosti, čili konstanta, a rozklad je rychlost uměrná množství, čili konstanta krát to množství. Ty konstanty jsou obecně různé, čili třeba nějaký K1, K2. Definujte pojmy přímá uměrnost a nepřímá uměrnost. Tak přímá uměrnost je závislost ve tvaru y se rovná k krát x a nepřímá uměrnost závislost ve tvaru y rovná se k lomeno x. Myslím, že by mohlo stačit. A přírodní výběr zpravidla dá přednost syntéze nekonstantní rychlostí, a to tak, zpravidla to bývá tak, že když toho enzymu je málo, tak se syntetizuje rychle. A to znamená, že tu konstantní rychlost tady musíme nahradit buď to přímou nebo nepřímou uměrností. Tak když to x bude malý, tak u té přímé uměrnosti k krát x bude taky malý, ale k lomeno x bude velký. No, graf přímé uměrnosti vypadá takhle, graf nepřímé uměrnosti vypadá takhle. Pro malé hodnoty x tady je to malý a tady u té nepřímé uměrnosti tady je to velký. Tohle je to, co chceme. To znamená, že vhodná volba by tady byla nepřímá uměrnost. Místo toho k1 bychom dali třeba nějaký k1 lomeno x. To by byla potom ta vysedná diferenciální rovnice. Tak, determinant čtvercové matice, která je 2x2, tak to je jednoduché křížovým pravidlem A krát B minus B krát C. A jak souvisí tento determinant s inverzní maticí, no tak je to jednoduché, vlastně pro matice libovolného řádu platí, že když ten determinant je různý od nuly, tak je to ekvivalentní tomu, že ta matice
to se neposunulo, že ta inverzní matice existuje. Tak Bčko, obsah kruhu je daný tady tímto vzorcem, kruh se zvětšuje, rychlost toho růstu poloměru je derivace poloměru podle času, rychlost růstu obsahu je derivace obsahu podle času a máme odvodit vztah mezi těma oběma rychlostma, čili derivace obsahu podle času je derivace obsahu podle poloměru krát derivace poloměru podle času a derivaci toho obsahu podle poloměru to odsud dokážeme vypočítat, to bude tak ten konstantní násobek pi krát derivace na druhou, to je 2r. Hodně podobný příklad jsme dělali v několika variacích, třeba i v tom prvním cvičení, kde se šíří požár ve tvaru kruhu. A když bychom chtěli zajistit teda, aby ten obsah rostl konstantní rychlosti, tak otázka je, jak rychle musí růst ten poloměr. Když si odsud rychlost růstu poloměru vyjádříme, to znamená, že tady tohle z toho derivaci s podle té vydělíme 2x pi krát r, tak když tady toto je konstanta, 2π je taky konstanta, tak máme vlastně nějakou konstantu lomeno r, to znamená, že ten poloměr musí růst rychlostí, která je nepřímo úměrná hodnotě toho poloměru. Nebo velikosti toho poloměru. Tak difuzní rovnice v kartéských souřadnicích pro homogenní izotropní materiál s lineární materiálovou charakteristikou, dvě dimenze, přítomnost zdrojů a nestacionární děj. Jo, čili nestacionární to znamená, že tam bude derivace podle času, přítomnost zdrojů to znamená, že tam bude člen, který obsahuje zdroje a spotřebiče a ten difuzní člen, ten si vzhledem k těm předpokladům můžeme dovolit zjednodušit do tvaru druhých derivací. Máme dvě prostorové souřadnice. Takže to bude takhle, protože ten materiál je izotropní, tak tady tato a tato konstanta je stejná, čili nemusíme rozlišovat třeba dx, dy dolním indexem, ale je to totéž, čili stejný písmenko d. A jestli tam jsou i spotřebiče, pokud ano, vysvětlete, jak se tam dají zahrnout nebo kde figurují, pokud ne, tak tady já jsem to už vlastně řekl, že to sigma zahrnuje i spotřebiče. Spotřebiče bereme jako zdroje se zápornou vydatností. No, tak věřím, že teď už se v tom orientujete, zkontrolujte si v informačním systému, kolik máte bodů, kdyby byly nějaké nejasnosti, přijďte se podívat.